Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Splinter Cell Blacklist. Jdeme okamžitě na tu policejní stanici, což by mělo být tímhle tím směrem. OK. Drop. Briggs, you can't stop them all. Change position. Affirmative. I'm moving out. Oh. Ty vole. OK. Musím trošku potichu. Takže... Běžím. Pojď. Tak, les. Dobré. I'm uploading a shortcut to the police station. It'll be on your offset. Pozor. Hezky pomalu. Adrej. Oho. Ty vole. Oho. Hra jako začíná být docela těžká, jako neříkám nic. Hele, já jsem měl tady byl hlavní problém. Žádný kontakt do tyč. Tak. Hezky pomalu. Já prosím se zmáčko Ečko, když vole jdu z toho ziplinu. Ečko, prostě. Dobrý. Přesně ono. To přesně potřebuju. Já se prozradím, ty vole. Dobrý. Oh. Ty vole. To je v prdeli, no pojď mi. Tohle zabijeme potichu. Tak. Vás už potichu už nepůjde vole udělat, takže musíme
Krise, vole. To je dement. Třeba budu trošku taktiku. Trošku taktiku a... Ale pojďme, pojďme. Jo. To by se dalo udělat. A musím takhle. Dobrý, hlavně pomalu, hlavně pomalu. Potřebuji dostat sem. Se takhle. Opatrně, opatrně. Drop. Dobrý. Tak. Selezem sem. A čekám na checkpoint. Dobrý, dobrý. Ty kokso, tak to je akce, to je akce. Mám zajímavou, jako. A pojď. Grim, what's the best route to Coben? Head down towards street level. Got it. Saving. Ak. Hezky opatrně, hezky opatrně. Tak. A dobrý, dobrý.
Aha. Tak to půjde. Začneme asi trošku používat tady tu pistoli, abych to nějak nechtěl hrotit. Tady asi nic, co? Počkej, co? Jasný. Dobré. Tam je čoklík. Čokla se musíme zbavit. Dobré. Pejsky mám rád, ale tady jsem to musel dělat. Ok, hezky pomalu. Heads up, Sam. The police station's just around the corner. Copy that. Briggs, what's your status? I'm almost on okay. I scoped out a rooftop 200 meters from the police station. Eyes on the compound in the street out front. ماشي. انت سمعت حاجة؟ انا ما سمعتش اي حاجة ولا انت كمان. فريقكم محظوظ عشان بيخسروا بفرق هدفين بس. ايان كان العب هارد. Dobrý. To bychom měli. Teď budu spolehat, že mě nikdo tady neuvidí. A mě vůbec nereaguje klávesnice zas. Z baterky asi vole dojíždějí. To jsem asi moc nepomohl. Utíkej, zkusím to taktikou obejít. Obejít to nějak. A to je půjde obejít. A tu má nějak vyskočit nahoru. Problém, že? Zrát vás! Já jsem to posral, vole. Já jsem neměl bez toho psa zabíjet, nebo měl jsem ho nějak... jako nalákat, ale že? To je teď taková otázka. Ten bude nenápadnej, ty vole. Dobrý. Je čas trošku začít používat zas to označování. Až se tak složitě hraje, když to ani nechce odpovídat ta klávesnice, to úplně. Jděte se, mačkám alt, vole.
trošku takticky. Aha. Ty, ale mě tam klasice sere. Strčím tam, vole, toto, no. Je to lepší? Je to tady vidím díru. Okej. Vždycky potichu. Potichu, ať mě nikdo nevidí. Sorry, pesánku, sorry. Tak. Ty vole. Poslední chvíli. Sam, what's your status? Interrogation room. A tady máme jako co? Náboje, super. To se bude kurňa hodit. Briggs, pull out. Pick up the van and rendezvous at extraction. Copy that. I'm going in. Hezky pomalu, hezky pomalu. Tak. Tu bychom měli, sebereme nějaké ty. To vyřešíme. Bez nějakých problémů, jdeme nahoru. A tady čekám zradu. Tady čekám mé zradu. Ale, ukázka. One more time. Why did you run to the Americans? I told you it has nothing to do with you. Nothing, I swear to Tak ten dostává elektrošoky jak cip. You talk too much. I thought you wanted me to. Don't think it gets you in trouble. Okay. Fucking told them everything, okay? I've located Coben. Is he alive? For now. Huh? What the fuck? Don't kill me, don't kill me! Holy shit! Thank you. Co je, Kobine, co je? Thank you. Who are you? CIA? Oh, you have got to be fucking shitting me! Fisher, if this is about what happened in D.C. Shut up. Sam, no, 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 don't! You,
You're here to save me? I'm here to save what you know. Sit. Sam, it's about to get ugly. Local talent's closing on your position. Package is secure. Briggs, what's your 20? Inbound with the van. Holy shit, he is here to save me. Move. Now. Ow! Let's go. Tak, ale dámy a pánové, konec týhlety mise si dáme až v dalším díle, takže pokud se vám tento druhý díl na hru Splinter Cell Blacklist líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali, no a my se vidíme u dalšího dílu, tím teda čus.